Pečení chleba se do domácností zase pomaličku vrací. Jen málo kdo si ale může vytáhnout voňavé pečivo přímo z tradiční pece, tak jak je tomu už několik let v Dolním Němčí, ve zdejším muzeu na Mlýně. Tady folkloristé organizují oblíbenou akci pro veřejnost, při které nejenže hrají a zpívají, ale také předvádějí přípravu vynikajícího domácího chleba. Zájem o akci je vždycky veliký. Mísí se tak z 30 kil mouky, což znamená, že se upeče bezmála 50 buchníků a nezůstane ani jediný. Jednou na Vánoce, když jsme tady měli ještě panské koledování, tak holky každá zamísila, přinesla svůj chleba a pak se vybral ten nejlepší vlastně chleba, nejchutnější a podle toho receptu se to vlastně dělá. Kurka je sice tvrdší, ale ta chuť je prostě... Je to domácí, no. Co? Když je to domácí, je to vždycky lepší. Lidé si tak mohli dát jen samotný čerstvě upečený chleba, nebo si svůj krajíc nechat vylepšit sádlem nebo třeba škvarky. Na dvoře muzea se pak také dalo posedět a kochat se krásou zpěvu, tance i krojů. Vždycky zveme ty domácí, takže je tady pěvecký mužský sbor Dolněmčané a ženský sbor Tetičky z Dolněmčí. A potom jsme pozvali mistřické frajárky, které jsou tady spolu s hudeckou muzikou Oskoruša a taky sousední folklorní soubor Vlčnovian a cymbalová muzika Čardáš. Další akcí, která se v muzeu uskuteční, bude právě vaření trnek. To bude ale až na začátku září. Do té doby určitě můžete společně s obcí oslavit dožínky. Tato velká kulturní událost je v plánu na sobotu 19. srpna. Mám já výprovodně, výprovodně zahájá tebe až na kraj a tam se rozejdeme.